pomsta je sladká. Mít vlastní auto jsou starosti od té doby, co ho koupíte. A starosti má Lenka, která ho ještě ani pořádně nekoupila. Lenko, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, jak to je, prosím tě, s tím autem? No, hele, skáněla jsem auto, kupovala jsem auto, takže jsem si prostě vzala inzeráty, našla jsem inzerát, jako dobrý, podívala jsem se na auto, všechno v pohodě, domluvili jsme se s tím, že teda mu dám zálohu, dám mu 10 tisíc a že se potom zavoláme, hodně přepisu a všeho, teď prostě se mu snažím dovolat, telefon mi nezvedá, už teda jsem přistoupila na to, že jsem dala známému číslo, říkám, aby mi zavolal na to číslo, ten známý mu zavolal, telefon mu normálně zvednul, jo, a jako mě to prostě nebere. Dobrý, tak buď na telefonu, jo? Tak jo, díky. No, dobrý. Poslouchejte mě, dobrý den. Helejte se, já volám pozdě asi na ten váš inzerát na tu co? Ne, nevoláte pozdě, to auto ještě mám. A no, já bych se na to chtěl podívat, takhle zeptám se, máte všechny papíry k tomu a tak? Jo, jako s tímhle není problém, to určitě mám, ale jako každopádně mám určitě jednu podmínku a já chci zálohu prostě, pokud to chcete. A zálohu kolik chcete? 10 tisíc. 10 tisíc, jo. No, a takhle, chci zeptat, když sebou vezmu technika, co by mi to zkontroloval, šlo by to, nebo? Ale o co ti jde, jako? No ne, já prostě, já vám, jako, no ne, tak buď to necháte to auto projíst, já vám moc nevěřím, jako. Ty vole, ty jebe, nebo co, peserny už. Ne, já bych fakt nerad přišel na to, že to je pak nějaký kradený, ty vole, já o to nestojím, jste nějaký šmečko, jim to řekněte rovnou, jako já nebudu vyhazovat peníze, ty vole, za nějaký čum, ty vole. No ne, mě jasný, že lžete, ty vole, to poznám, ty vole, důlže, no tak ten krade, vy jste to ukradl, že jo, to auto, ty vole, co to je, ty vole? Ty vole, co si to dovoluješ, ty hajzle jeden, ale normálně udělej mi tu radost a zavolej mi ještě jednou, a uvidíš ten bordel, já si tě najdu, splákám ti držku, že si to za rámeček nedáš, co si to vůbec dovoluješ, jsi pacient, jsi vadnej, jsi debil, nebo co? Pomsta je sladká. Vy jste teda svi***, to není ani možný. Jak svi***? Kdo je tam do prdě? Já se mám dala ty prachy za to auto, který už asi v životě neuvidím, ale já to tak nenechám. Vy skončíte na policajtech a tam si to s vámi vyřídějí. A určitě se tam uvidíme, věř se tomu. Ty jaký policajti furt, co to má pejt tohle to do prdě? Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.